U nás v Praze je velký zájem o španělštinu. V současné době jsme do bilingvy měli 200 uchazečů a do primy jsme jich vzali pouze 30. Čili ten zájem je téměř šestinásobný nebo více jak šestinásobný a je to každý rok. Tak v současné době můžeme říct, že se ta čísla u přijímacího řízení vlastně strojnásobila, když vezmeme tu statistiku z doby roku 2007, tak jsme vlastně přijímali z počtu asi 50 dětí a teď, když se na to podíváme vlastně po 10, po 11 letech, tak je těch dětí z 96 vlastně uchazečů, tak děláme jednu třídu 30, takže zhruba trojnásobný až čtyřnásobný převis. No letos je zájem velký, letos jsme třídu naplnili bez jakýchkoliv problémů a myslím, že jsou to děti, které opravdu o tu španělštinu zájem mají, protože někdy se nám stává, že se tam hlásí děti, které se třeba nedostanou na anglickou sekci, do anglické třídy, tak jako východisko si potom volí tu španělštinu. Ale letos máme třídu opravdu dětí, které by mohly se naučit rychle a s velkým zájmem. Sí, es un idioma que tiene bastante tirada. Nuestros alumnos se muestran muy interesados. De hecho, estos dos últimos años tenemos cada vez más alumnos. No solamente les ayuda a su trayectoria profesional, sino también en su trayectoria personal. Les ayuda a conocer una cultura nueva y eso les gusta. Zájem o španělštinu v Olomouci je poměrně velký. Naše gymnázium bude od září 2018-2019, ten školní rok, otevírat celou třídu. Takže to bude celkem 30 studentů španělského jazyka, španělské bilingvy. Jsem velmi ráda, že jsme se mohli setkat s rodiči těchto studentů již nyní a mohu říct, že jak rodiče mají zájem velký, aby jejich děti studovali španělský jazyk, tak samozřejmě děti se velmi zajímají o španělskou kulturu, španělskou hudbu a proto opravdu kvitujeme a můžeme mluvit o vzrůstajícím zájmu o studium španělského jazyka u nás v Olomouci.